Dobrý den, dnes jsou tu události Luďka ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes se podíváme mimo Českou republiku a mimo Českou politiku. Podíváme se na Facebook, což je taková ta stránka, ze které já jsem před rokem a půl utekl a vůbec mi to nechybí. A my vám zkusíme vysvětlit, proč byste možná měli utéct taky. Ale nejprve jako vždy krátký přehled zpráv. I Greta se umí odvázat. Potom, dle vystoupení z podia, rychle zmizela. Ano, švédská aktivistka Greta Tambergová to pořádně rozjela na afterparty klimatické krize. Pojďme se podívat. A jsou to přesně výkony jako tento, které jí zajistili právoplatné místo v knize. Proslovy, které změnili svět po boku Martina Luthera Kinga. Tohle vypadá jako nějaká naše koláž, ale je to naprosto reálné. Ano, je to tak. Ježíš, Gandhi, Martin Luther King, Gréta. Terapeutka, proč muži posílají fotky svého přirození? Je to moderní způsob komunikace. Ano, moderní způsob komunikace. Já to říkám pořád. Je to moderní způsob komunikace, se kterými se holt momentálně roztrhl pytel. Jeden člověk píše bez diakritiky, druhý rozesílá memíky, jiný používá smajlíky a tenhle zase pindíky. Bartoš, chceme stejně ministerstev jako stan. Věřím ODS, že 90. léta se opakovat nebudou. A v příštím díle průvodce naivky českou politickou scénou se dozvíme, že čtyři poslanci koalice ze 108 budou mít nějaký vliv a také jak přehlasovat většinu, aby se česká hymna změnila na Ivanův trencový trek. Slíbili jsme vám Facebook? Bude Facebook. Ano, společnost Facebook v současnosti zažívá perné časy. Po nedávném vystoupení whistleblowerky Frances Haugenové se spekuluje o tom, že by se firma měla rozdělit, regulovat či zásadně proměnit. A tak jsme si řekli, že je to vhodný čas krátce zavzpomínat na jeho vývoj. Od zábavné stránky pro pobavení mladých až po divné, neidentifikovatelné monstrum, kterým je dnes. Je to něco podobného jako sledovat, životní vývoj Dády Patrasové. Pojďme tedy zpět do roku 2004. Za tímto sympatickým nerdíkem přezdívaným Zak, či také princátko, nebo Slayer. Zak patrně vždycky věděl, že jen na tenhle obličej dlouhá fronta děvčat rozhodně stát nikdy nebude. A pokud bude chtít nějaké potomstvo, musí využít důvtip a vynalézavost. Vydal se tedy na Harvard, kde se mu nejdříve podařilo sestrojit projekt zvaný Facemash. Rostomilá stránka, na které mohli studenti Harvardu hodnotit vzhled spolužaček a později i spolužáků. To se vám může zdát jako naprosto dementně povrchní koncept. Musíte však znovu vzít v potaz, že s Markovou vizáží to od něj byl dost kurážný krok. Halo, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek? celýho videa. Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV, odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. A... Na druhou stranu, oponenty si mohl programovat sám. Zajímavost z této rané éry však je, že používané fotografie Zak ukradl z databáze Harvardských kolejí a publikoval bez svolení školních autorit či vyfocených studentů. A tato praktika kradení a zneužívání osobních údajů dodnes tvoří páteř prakticky všech Markových biznisových aktivit. Pak už přichází rok 2004 a Facebook. Původně D Facebook s vizuálem, který vypadal jako kdyby Šmoulové právě dobili Excel. Původně síť propojující několik elitních vysokých škol se s rostoucí popularitou začala šířit dál a dál. When we first launched, we were hoping for, you know, maybe 400-500 people. Harvard didn't have a Facebook, so that's the gap that we were trying to fill. And now we're at 100,000 people, so who knows where we're going next. Um... Co přišlo next bylo, že Zack pochopil, že se děje něco velkého. A tak z projektu postupně vyšoupil všechny ostatní, co se na něm podíleli nebo do něj narvali peníze, včetně lidí, kteří to vlastně vymysleli z větší části víc než on sám. A zábava mohla začít. V roku 2005 z Facebooku zmizelo D a celé to pomalu přestávalo připomínat zamodřelé hledání min. Verzi z roku 2008 si už možná budou pamatovat i ti starší z nás, například já. Je hezké si ale připomenout, kolik tehdy s Facebookem bývalo srandy. Ano, to pamatuju i já. Byl plný fanouškovských stránek a člověk se mohl stát fanouškem prakticky čehokoliv. Od kuklu k sklanu po vepřovou kotletu. Dále tam bylo šťouchání. Pamatujete si na šťouchání? Dodnes jediná funkce jakékoliv webové stránky, kterou zničilo mítu. Mimo to byl tehdy Facebook plný všelijakých her a aplikací. No, nebyla to nádhera. Nebyl. Bylo to peklo. Bylo to absolutní peklo, ve kterém vás každý debil neustále zval, abyste s ním šli házet želví kruníře na fialové kuželky nebo vyplnili kvíz, jaký typ chleba dneska jste. Hm. Celé to však mělo ještě temnější podtext, o kterém jsme tehdy nevěděli jak jsme už řekli, Zak má moc rád naše fotky a naše data. A tahle éra všech možných her, kvízů a aplikací pro něj byla zlatý důl. Právě během ní totiž lovil většinu dat například pro společnost Cambridge Analytica, která měla na svědomí ovlivňování voleb po celém světě, včetně těch, které způsobili Brexit a prezidentství Donalda Trumpa. Ano. Takže příště, až někde budete vyplňovat nějaký debilní kvíz o tom, jaká kořenová zelenina nejlépe vystihuje vaši duši, mějte u toho na paměti, že pomáháte nástupu fašismu. Ještě více upřasně, to. Tak o co v kauze kolem společnosti Cambridge Analytica vlastně jde. Na veřejnost se dostala před měsícem. Podle prvních informací médií firma nečastně získala privátní informace z víc než 50 milionů facebookových účtů. začátkem dubna potom skandál narostl do ještě větších rozměrů. Podle Facebooku společnost Cambridge Analytica nepatřičně získala údaje až 87 ,80 milionů uživatelů. No a dnes jsme tedy se dozvěděli, že počet účtů, ke kterým firma získala tajně přístup, může být ještě mnohem vyšší. Údaje potom firma, jak upozornili například New York Times a nebo Guardian, využila mimo jiné při vývoji softwarových nástrojů pro podporu volební kampaně Donalda Trumpa. Aplikace ale kromě jejich dat schromažďovala i informace o jejich přátelích a na základě počítačových modelů potom firma dokázala předpovídat preference voličů a oblivňovat jejich rozhodování. Aféra Cambridge Analytica je z průseru z daty uživatelů asi nejznámější. Soud s ní stále trvá a přestože se od jejich činů Facebook snaží všemožně distancovat, Moc se mu to nedaří a zrovna předevčírem bylo rozhodnuto, že Zak bude povýšen do role obžalovaného. Obvinění z nedostatečné ochrany či přímo zneužívání osobních údajů provází Facebook prakticky celou dobu své existence. Ještě dál než Cambridge Analytica však Facebook došel ve spolupráci se společnostmi Netflix a Spotify, kterým dokonce umožnil projíždět naše soukromé zprávy. Což mi vysvětlete, na co Netflix potřebuje znát moje soukromí zprávy. Potřebuje se ujistit, že se fakt stále koukám. A na co potřebuje Spotify moje soukromí zprávy? Zatím jsem si nevšiml, že by ten algoritmus poznal, když si píšu s kamarádem, aby se stavil a donesl mi tamto a sám od sebe mi připravil playlist nejlepších pecek Boba Marleyho. Jako bonus k tomu všemu šmíráctví Facebook ještě přehodil fakt, že sleduje naši polohu, i když jsme k tomu nedali svolení. Jak tedy vidíte, přestože je Facebook zadarmo, za jeho používání platíme poměrně vysokou cenu v našich osobních údajích, datech a ztrátě soukromí. Obrázek by však nebyl kompletní, kdyby jsme nezmínili, co nám tato platforma naopak dává. Konkrétně perfektně vyvážený mix izolace z depresí, zabalený v krustičce úrovně návykovosti prvotřídního kokainu. A když budete jako spořádaní uživatelé hezky, svižně klikat a lajkovat, tak vám k tomu přihodí třeba ještě rozvod. Což jsou všechno tak nějak věci, které snad už všichni uživatelé Facebooku plus mínus vědí. Ostatně studií o tom byly provedeny stovky. A kdykoliv nějakého vášnivého uživatele na pár týdnů od Facebooku odpojili, svět mu okamžitě začal připadat jako hezčí místo a po večerech se přestal řezat žiletkou do ruky. Já o tom něco vím. Všechny tyto faktory jsou už, jak jsme říkali, x let veřejně známe. A jméno Facebook je pro miliony lidí na celém světě, včetně většiny jeho uživatelů, a to je vtipný, synonymum pro zločineckou organizaci. Na tuto kalamitu teď ovšem Zak přišel se skvělou záplatou. To jméno prostě změní a pojede se dál, protože o tom to prostě celé je. Nepřestat dělat kuplíře s naším soukromým nebo ten démonický algoritmus upravit tak, aby nelikvidoval mentální zdraví svých uživatelů. Ne, bude to nový název. Takže gratulujeme Zakovi k jeho geniální vizi a dovolujeme si mu nabídnout jeden návrh, který by lépe vystihoval jak podstatu Marka Zuckerberga, tak celé téhle společnosti. Ho, ho, počkejte, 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 tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba Tyhle ty videa, nebo tyhle ty videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý, dívejte se na MOL.TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam, tam je toho mraky. Že jo?